Ahoj, ahoj, já vás všichni zdravím a máme tady 50 litrů. Ještě uvidím, jakou dám sázku, každopádně určitě můžeš zanechat palec za videjko a mrknout na kanál, kde najdeš vedlejší kanál, kde točím většinou za těch 50, 20, 5 korun. A tak kanál začíná, určitě tam zanech odběr pro podporu, budu moc se rád, když mě tam podpoříš. A půjdem teda tady k téhletý hře. Je to takovej ten 81-čkový klasika. Ako já to má tyhle ty symboly. Už jsem to pařil. Zkusíme to teda za to tágo. Zkusíme pár toček. Nevím, jestli mi bude slyšet zvuk. Tady trošku přidám zvuk. Snad to bude v pohodě. Ještě tady trošku malinko víc přidám. Ano, už něco málo slyším, nechám to za to tak, zkusím tak 10-15 toček. Uvidíme, jestli nám něco nepřelítne. Tak pojď. Super! Super! Pet vůbec nic neslyším. Super! Zkusil jsem ještě přidat nějaký zvuk, snad už to pojede. Škoda ten šešek. To je taková ty vole. Dva nakonec. Pojď něco. Nic. Ta sázka dělá fakt hodně. Pojď. Pěkně. Hurá! Čtyři švestky. Hurá! 8 litrů. 8 litříků zpátky. Celkem 10. Pěkně. Hurá! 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 Ano. Hurá! 5 litříků do plusu. Pěkně. Haha! Haha! Tak, teď se to nebude. Haha! Haha! Krásná práce. Masakr. Super! Super! Smelitě, jak jsou. Super! Servarace koliku máme tam skoro kilo. 95. Hurá! Vloka synka už od začátku. Super! Zkusím do těch 95, ještě 4 točky. A pak zkusíme to budko za 5, jo. A na 90 skončím. Pojď něco. To je nějakou palbu. Dáme to za to 5. Na mém kanálu také pod videjkem můžeš tady zde, je srdíčko, kde mi můžeš poděkovat, vyber si jakou chceš částku.
a zadáš zakoupit a zaslat a tím mi můžeš vyjádřit podporu. Na kanále taky najdeš tlačítko připojit se, což je zde. A můžeš si vybrat ze 4 členů druhů členství, co je tady k tomu přidaný hodnota, což jsou tyhle ty vlastně věrnostní odznaky. Každý měsíc máte nový, tady to je NFS jako nový a poté každý měsíc se vám to mění až na kajále vlastně. A jsou tady i emojika do chatu, aktuálně 4, pokud nabydou nové členové, tak by tady přibyly další emojiky. Tak jo, takhle se můžeš připojit na kanál a jdeme dál do gamesky. Nic. Pustila to hodně rychle a já ještě zkusím za těch 10, za 500, nebudu to dávat za tágo, zkusím to ještě za 5, jo, jestli náhodou to nepustí na to kilo. A na těch 80 už musím prostě skončit. A bez toho aspoň něco málo bylo. Škoda, tady ten šašek nám utek. Pojď něco. Nakonec. Škoda, že nejsou vepředu kluci dva. Super! Aspoň super! Super! Škoda. Pojď. Jakou palbu. Pumpkiny, dýně, já jsem ani neviděl. Ty krásu. Poslední otočka. A nic. Každopádně to bude dneska všechno. Můžu už zanechat palec za videjko, 30 litrů do plusu, odběr, pokud jsi tady nový, nezapomeň na zvoneček, ať ti neunikne žádný nový videjko, žádná nová třeba výhra. A mějte se. Čágo.